příjemný divadelní táborový zážitek vám všem. A vy si to užijte. Dobrý den, jmenuji se Anička a je mi 10 let. Přijela jsem k babičce na prázdniny. Nikde jinde nejsou tak hodní lidé, jako tady na Chotěborkách. A navíc jsou tady bezva děcka. Je, ahoj Aničko! Holky, pojďte si pojat, kdo přijel. Aničko! Už jsi zase tady. To je super. Zahraješ si s náma nějakou hru? Jasně, ale nejdřív si musím odnést věci k babičce. My ti s tím pomůžeme! Letos na Chotěborkách bylo všechno úplně jinak.
Svoji babičku jsem skoro ani nepoznávala. Musím k tomu přijít na kolo. Takhle to bude hezký. Ukažte.
bude slušet víc. Už! No, nevypadám zas tak špatně. Škoda, že mě takhle nikdo nevidí. Tak pojďte k nám na chodě, Borky. Všechno mě